Já jdu s tebou, Andy. No jestli jako jsi se posadala, ne? Tak kam se budeš čumit? Andy, už je. Andy. Doma se vozíme. A to už pojedem. Tak půjdem. Jo, já ti pomůžu. Co máme, Andy? Jo, běž. Posouvej s tím, Andy, běž. Já nemůžu, tady cože? Tady pálí kopřiva a na zadku taky. Jau, ty mě položili na zadci, vy krávy. Já se těm, že jste mě položil sem rovnou. Jdete. Teď jak chceš? Ale jau. Zažiju jízdu smrti. Ale popatrně. Brm, brm, brm. Brm, brm. Ne! Ale to nejde nejít, když bude. Brm, brm.